Ahoj, je pondělí a vítám vás u dalšího Vlogmas. A mě to o víkendu tak chytlo, že jsem si řekla, že bych teda mohla točit každý den, akorát teda bude jeden vlog za týden, protože to nestihnu asi. Takže budu točit jednou za týden. A teda jeden vlog bude z celého týdne, tak jak to bylo teďka soboty a neděle, tak to bude teďka prostě z celého týdne, protože samotný vlog by byl asi trochu o ničem. No, to možná jsou i tak. Ještě mám řeňačku, chci. Ještě čajík se vezmu, je to dobrý. Dobrá, tak ten úplně obyčejný, černý, chutná nejvíc. Se to vůbec se nemá s čajem nic společného, ale je to dobrý. Tak, já jdu teďka tady do práce. A pak se vám zase asi ještě si přibalím brumika a nějakou čokoládku. Tak, pro něco dobrýho. A tady to vajíčko si přibalím. Tak, jo, jinak můj outfit. Úplně obyčejný. Mám takhle tady ten rolák. Takovej petrolejovej. Pěkný. Takový docela vánoční, teplejší. Tomu mám hlavně černý kalhoty z New Yorku, tohle nevím odkud, já se někde od Větnamce, už tam strašně dlouho. No nic, balím do práce. No, tak konečně jsem doma. Venku je mlha jako prase. Nejde vůbec na krok, jsem jela úplně krkem, abych někoho nesejmula, protože to se fakt jako nedalo dnesko. Tak, zdržím, no. Dneska to hrozně pomalu utíkalo. Hruza. Já jdu uklidit asi nádobí zmyčky a půjdu se na chvilku natáhnout a pak asi půjdu zase psat nějaký článeček anebo ještě mám seriál. Once upon a time dneska je. Takže půjdu dát asi tohle. Tak, na večeři jsem si udělala takhle toastíky z tmavýho chleba a k tomu mám řetkvičky a rajčátka a k tomu jsem si ještě udělala kafičko a koukám na Once upon a time. Jauní. Dám to si tak. Miluji řetkvičku. Mňam. Já už si tady tak pěkně vegetím a koukám na všechny vlogomas. To si teďka užíváme úplně. Teďka jsem tím posedla. Každý den se těším domů a že budu koukat na vlogmas. Hlavně od Zoely jsou úplně nejlepší. A moc si to užívám a aspoň mám takový lehárko. Tak, jdu otevírat zase kalendář, já mám 3, takže hledám 4, já jsem trošku pozadu. Kde je 4? Tu. Nějakou divnou přizprostlou svíčku. To mě bude tohle, jo. No dobře, no. Tak, 5. To vypadá na nějakou sněhuli. Je to nějaká bota. Tak a 6. Zkoušel se 7, že jo? Tak ještě jednu, pane bože. To nevím, co to teda je. To je nějaký hejhula s batohem. Má to být Santa, ale vypadá to tak nějak prapodivně. Vypadá tak nějaká ježibaba, no. No, to už je jedno. Tak a 7. Už jsem tak hezky přeslazená. Ty je někde 7. Tu. Proboha. Proboha. Aha, obluda. To měl být tady nějaký. To je šašek. Taková trčka. Dobře, no, ne. No, tak dělání postaviček jako nejsou úplně zběhlý. Mal koukám teda na ulici. Ježíš Maria. No tak ten se extra nepoved. Ahoj. Co to bylo? Ahoj, dneska je teda úterý a další část vlogu. Já jsem teďka přišla z práce, už se tma. Takže já žiju v noci, jak nějaká bačice. No,
A tak si udělala rohlíky s rajčátkama. A teďka si stahuju Unforgettable. Začala čtvrtá série už. Je to skvělý seriál, kriminálka. Mluvila jsem o tom už právě v tom seriálovém videu. A je to prostě o nějaký vyšetřovatelce u kriminálky a ona má prostě nějakou jako vadu paměti, no vadu, já bych to nebrala asi jako vadu, že si pamatuje úplně všechno, všechny detaily, takže je pomáhá takhle řešit prostě ty případy a mě to hrozně baví. Ona je hrozně sympatická. Tak, jsem dneska jako splavená úplně, jsem si pokud zase chvilku lehnout, včera jsem ležela, neusnula jsem. A dneska uvidíme, no možná potom večer. Protože mě teďka hrozně baví sledovat ty vlogy, vlogmas, všechno. A nechci spát. Já si počkám, jestli mi to dostahuje, já dokoukat. Tak jsem si pěkně schrupla, tak jsem si trochu odpočala. Začala jsem psát vlogmas. Akorát jsem dostala hlad, takže jsem si udělala můj milovaný toustíky s kafičkem. Jo, dala jsem si do toho plno tučně mlíko a bez rádes. A teďka se jdu k tomu pustit teda ulici a pak dopíšu blogmas. Takže ono se toho týdnu moc neděje, protože přijdu z práce, chvilku se odpočnu, dělám blogmas, pak koukám na seriály, to je tak asi všechno. Takže jsem si zapálila tamhle zase vosk, aby to ještě trošku tady provonilo. Stromeček nesmí chybět. A koukám zase na všechny blogmasy, protože v tom se teďka vyžívám. Dneska mi docela trvalo napsat blogmas, protože to bylo nějak o seriálech, vánočních dílech seriálu, který já mám hrozně ráda. Takže se když tak na to mrkněte. Já miluju Big Bang Theory, vánoční díly, no všechny díly Big Bang Theory, ale vánoční jsou úplně taky bezvadní. Takže to je bezvadní a Grima, taky Přátelé jsou super, ale nejoblíbenější mám fakt vánoční díly Grima a Big Bang Theory. No, já to všechno dokoukám, za chvíli přijde tom z práce, jo, ten, proč ho tady nevidíte vůbec žádný den, protože on je teď tenhle týden na odpolední, takže se bohužel nevídáme. Až pátek má dovolenou, takže se konečně uvidíme. Uvidíme se konečně, už se těším. A určitě uvidíte i ve videu, já vám ukážu. Dobré ránko. A je teda další den, utíká to, ale ne, tenhle to je nějaký zabijácký, mě se chce strašně spat. Asi protože furt učím na ty vlogy někde na YouTubeku, ale nějak mě to baví, takže to nějak drží už jenom tady. Ani ne už. Jo, tak na sobě mám takovýhle, tady ten modrý svetřík, který mám hrozně ráda. K tomu jsem si teda vzala takhle náhrdelní z New Yorku. Tady ty naušničky, jaký miluju, nevím odkud jsou. Možná od Větnamců, nevím. A já mám dneska culík, já jsem si dneska měl asi. Mám, že se k tomu dokupit. Oh, konečně doma! Na to čelmičky. A já jsem nesnědla čokoládku z toho. Jak jsem mohla. Jsem nesnědla z kalendáře čokoládku. Takže... Kolik jich máme? Raz, dva, sedm. Takže hledáme osmičku. Osm, osm, osm. Kde to je? Tu! Co to bude dnes? Dneska měsíček. Dobře. A ještě devítku. Tu jsem tady taky někde viděla, už ji nevidím. Tu. Tak no, tím. To bude nějaký hejhula. A tu je, pane bože, co to je? Jo, to je jezdec na koni. Ježiš. Jo, to je jako tohle. Dobře, dobře, dobře. No víc, jak je tu. Malinká je můj, obrovský. No. Jo, mezlej malej. Jsme teďka odblešovali, tak jsem nemohl si ženou mojí pomazlit, protože to byla epidemie. Viď? No,
Ale snad tenhle přípravek už zabral. Že? Že mě nic neskáče, tak je to dobrý. Tak to nezakřiknu, že on čas na monovou chumost, on jsem dobýval ze všech stran na okna. Takhle klepal packu, co tam mluvíš? No, máš lík nos. Mě bylo smutno, až máš nohy pomažlit. No, aj, jo, no jo, jsi smažlík můj. Jedna blecha? Dobrý, jedna blečka, už mě zlobí. Jo. No, možlítko malý. Jo? Ti můj pupiku malý. Já. Já dodělám tu myčku. A si půjdu pustit nějaký vánoční filmek. Ne, ještě tam mám nějaký seriál. Tak potom si, nebo já nevím, nějak to nastřídám. Hop. Bobane. Uvidím, ale asi ten film nějaký vánoční mám na ní chuť. Dobrý, jenom bordel, ten blecha. Máme teďka pod epidemii, furt všude hledáme, jestli nemáme nikde blechu. Že to je fakt, to z ní skákalo jak blbý po ně. Dobrý? Jo. Já už jsem hezky peřince. Mám bramburky, jsou hrozně dobrý, tady tyhle to mám hrozně ráda. K tomu mám kafíčko. A pustila jsem si můj oblíbený film Základ rodiny, kde hraje Sarah Jessica Parker. Je fakt dobrý, to se moc nepamatuju, ale vím, že se mi líbil. Tak kouká. Tak já už jsem doma a říká, že budu točit po operaci, ale vůbec se mi nechtěla, jsem spěchala, abych byla co nejdřív doma. Já jsem se stavovala ještě do Kiku a tam jsem si koupila takový vánoční náušničky. No, to se bude vidět. Jenom za 13 korun. A jedny jsou takhle takový hulčičky s mašličkama. Hrozně pěkný. A pak tady ty vypadají jak ozdoby na stromeček, takový kouličky. Hrozně pěkný. Ty se pak budu hodit na Vánoce určitě. A pak jsem si ještě kupovala nějaký vánoční ponožky. Nevím, chtěla jsem nějaký teplejší, protože mám všechny takový hrozně tenký a mi v práci táhne na nohy. No a teďka jsem si udělala tady ty dopíkací bagetky, já mám hrozně ráda, si kupuju takový ty polotovary. Tak já si na to dám doma vždycky klesejra, zapeču to v troubě. A je to úplně dobrý, čerstvý, takhle teplý, je to úplně nejlepší. A kafíčka samozřejmě. A dneska teda koukám na Vánoce na ruby. Takže se těším. Tenhle den je nějaký vysilující, protože nevím, jestli už lidi, kteří pijou na Vánoce, ale berou všechny přepravy. To se fakt nedá. To jsem volala dneska jak o život a všechny fury mi vyfoukly. Prostě fakt děsný. No, dneska jsem fakt nemohla za Boha nic sehnat, a už jsem z toho na nervy. Takže teď budu relaxovat hezky u filmečku. Ahoj, je další den, já jsem ještě dneska asi netočila, asi ne, už se tam trošku ztrácím. Už je tu konečně Tom, já jsem ho celý týden neviděla, už mi bylo smutno. A máme kafička. Tam ťu. Já ťu. Naším vánočním sobím. Já. A koukáme na uličku. Televizi, teďka běžím. Nepinkej. Maču. Takže koukáme. A pak si pustíme asi ještě Přátelé nebo Šoldna. Uvidíme. Lehárko. Tady je to mý. Negro. Ježiši, co to je za ksicht? Negro. Takový negro tam. Vidíš ho? A co já teprve? Bílá. Komu by se nelíbila? Bílá barva? Na prd neznám slova. Stačil ty jedno. Podívejte, kdo je konečně se mnou v postýlce. Pobesek. Jo, on je tak rád, že se může pomažlit, víc. Jo. Myší mažlík. Koukám na Zoelu. Jo. Víte, mažlíme se.
Já si budu zítra barvit vlasy, protože už tam fakt jako hnusný. A po nový noci chci teda ke kadeřnici, protože už tam taky divně takový, žádný tvar to nemá. Pak ty konečky mám taky takový hnusný. A už jsem se to dlouho nestříhala, tak chci to dodat tomu trošku tvar, no. Jo, babani. See you. Řekla jsem si, že si udělám relax, takže si nepouštím hezky vanu. Tady tahle ta pěna strašně krásně voní. Pak si dám peeling, síčku. Potom si natřu tady tím kakovým maslem. A tady mi skvěle. To bylo skvělý. Krásně jsem se zrelaxovala. Odrhla jsem si všechny suché části na svém těle. A ten peeling, co je na tělo, tak já jsem ho použila i na obličej. Nejlepší. Já mám pleť jak dětskou prdelku, úplně strašně jemnou, krásnou. No, jako to nevypadá, jo, ale úplně jemnou, krásně to vyhladilo. Boží, no, teď já se jdu, já nevím, já jsem asi divná. Asi jsem jako jediná nikdy neviděla sám doma. Nebo jako asi viděla, jako malá, ale minimálně 10 let jsem to neviděla, takže já už vůbec ani nevím, o čem to je, nebo tak jako vím, že o nějakých zlodích, jo. Já vím, o čem to je, ale vůbec si nepamatuju, co se tam třeba dělo a tak, ale no, tak jsem si říkala, že tomu dám šanci, že nevím, jestli se mi to bude ještě líbit, nebo tak. To musím si dělat takhle, mám pomazánku, takovou tvarohovou, rohlíky. Asi to usnu, jsem taková celá unavená a potom tomhle týdnu ten byl strašný. Fakt docela náročný v práci. Ale zvládlo se to konečně, pátek. Bezva, zítra. Dneska už si asi nepustím upíry ani Big Bang Theory. Asi spíš zítra, společně s Grimmem. A bude. Dobrá, jsem to dovolil. Proč nemůžu já? Kevine, já telefonuju. Je tohle to správný dubbing, nebo to zní vždycky tak pitomně? Pane bože, ne, tak to asi nedám, já jsem říkala na trošku lepší dubbing nebo rovnou originál. A tohle je fakt strašný, je poznat, že to je hrozně starý, mě to vadí, tady to zůstat, ty starý vlastně musím. Takže se pustím něco novějšího, ale nevím co. Mnohem lepší. No tak jsem včera u toho dělpání usnula, budu asi o půlnoci. Už jsem šla rovnou pokračovat, protože jsem byla hrozně unavená a dneska ráno jsem si uvědomila, že jsem včera nevydala blogmas. Ostuda. Tak teďka píšu teda článek o mých oblíbených vánočních filmech, tak se pak můžete mrknout. No a pak ještě udělám asi zase nějaký, nevím, zpátky čase nebo něco takového. Zase s mýma fotkama z dětství třeba. A pak si nepůjdu nabarvit vlasy, dneska mám zase takový nabitý program, budu hlavně točit, abych zase měla videa na příští týden. Já teda půjdu obarvit vlasy, protože vidíte, už to mám úplně takový vybledy tady dole. Tak jako nehezky. Mám takový flekatý už, jak jsem si barvila jenom ty odrosty. Takže tohle je třeba trošku dobarvit, že to mám fakt takový dozrz a to se mi teda nelíbí, takže to jdu teďka obarvit. Takhle vypadá malý chlapeček. Už to chytne dobře, ale používám tu stejnou barvu. 6.3 od Sobrýny, to je úplně nejlepší. Tak, mám obarveno, chytlo to krásně. Ono to takhle působí tmavý, ale ono se to zase vymeje. Vždycky se to vymeje. Viděli jste, do čeho se to vymeje potom. Mám je krásně, já jsem si je teda podle hrubě i vyžehlila. Takže mám vlasy dlouhý. Jsem vyrostly, no. Ale po novém roce musím zajít k té kadeřnici, je trošku to takový okousaný, divný. Jo, dobrý. Chtěla jsem točit video, ale venku je hrozná tma. Musela jsem si to i úplně u okna. A to teda nevím, jak by se mi povedlo. Točit líčení. Vždycky točím líčení tady. A je to takový, nevím, jako prostě tma. I když to takhle třeba nepůsobí, nevím. Se nechám na zítra točení, líčení. Chtěla jsem točit právě nějaký jako vánoční už.
ještě jsem na to žádný neměla, takže je na čase natočit teda nějaký vánoční. A já se do teďka pustím teda upířit deníky, protože jsem je včera ještě neviděla, tak dneska si. Myslím, že už je poslední teďka díl před Vánocema, nevím. Kouknu. Tak jsem si konečně uklidila v pokoji, tak to tak vypadá trošku líp, protože jsem to měla fakt po týdnu spoušť. Hlavně teda na stole, tak ten vypadá teď trochu líp. Chtěla na věci, zapálila jsem si vosk a tenhle teda z Christmas Eve, na tomhle teďka ujíždím úplně nádherně voní. To mi připomíná, že už jsem asi dva dny neotvírala kalendář. Tady furt se chystám na nějaký dospělácký omalovánky, což teda moc dospělácky nevypadají, ale chci se u toho nějak odreagovat, už jsem si vořezala i pastoky. Takže se na to vrhnu. Je, už to voní. A teďka si půjdu konečně pustit film Prázdniny, který já úplně miluju. Skvělý herci, skvělý prostě příběh. Je to takový, nevím, mi přijde takový originální a je hrozně pěkný film. Já se na něj strašně ráda koukám. Klidně i přes rok, během roku prostě, nejenom o Vánocích, ale tentokrát jsem si ho fakt schovala jenom na Vánoce. Takže to bude takový speciální, takže se to teďka pustím. A tady mám, kýdlu jsem si udělala šneky z pozistového těsta. No co asi povedli, uvidíme, se budou jedlí, snad jo. A kafíčko samozřejmě nesmí chybět. Mně tak připadá, že ten celý tenhle vlogmas, tenhle týden vlogmas je o tom, že koukám na to a na to a jím u toho tohle. Tak je, asi vás to bude nudit tenhle týden, nevím, moc se toho nedělo. Byla se taková unavená přeťapla už. Takže nevím, jestli vás to bude bavit, klidně mě dole ukamenujte, mě to jedný. Mazlíme se a koukáme na Zoelu. No, on je rád, že se pomazlí. Jo. No, těším se moc na stříhání tohoto dlouhýho, předlouhýho vlogu z celého týdne, protože se furt vykecávám. Jdu teďka točit teda nechtový video, že už mám odlakovaný nechty. A takhle nějak to vypadá, když točím. Dala jsem si tady testovat, ten se hodí, no jsem si dala nějaký starý tričko, abych si to nepopatlala. Stativ, tady mám lampičku. A točíme. Dobré ráno. Tak je třetí adventní neděle, takže předposlední. Bobašek za mnou přišel se uvelebit. Ulit. Měl papaněj. Spokojený. Zlodě už jak můj majcka. Ty stříháš tím ouškem. Koukám na šre koledu. Dotočila vánoční líčení, první letošní takhle v zelených barvách, strašně se mi líbí. Ty stíny jsou úplně nádherný, hlavně ten zelený, který jsem teda použila. Je takový fakt hodně zelený. Vidíte, že je tady tenhle ten v rohu. Je úplně mega zelený. A já nevím, ono to není vidět takhle úplně. Musím ještě trošku víc na světlo. Ježiš. Na světle je víc takhle jako vyzelený. A ty řasy jsou úplně boží, jsou hodně dlouhý, ale jsou strašně decentní a hezký. Strašně hezky se s nimi pracovalo. Takže ty jsou úplně boží. No, mě se za chvilku vybije foťák, takže takhle to vypadá po točení. Teďka bych tam měla být snad dobře vidět. Jelikož jsem se snažila. A dávala jsem se na to pozor, abych byla dobře vidět, že se zmrzí, že svícená. A teď je dobře vidět ten stín. Tak, já to asi se stříhám, nebo spíš jdu na oběd, a pak ještě potřebuji natočit jedno video, a to teda motiv favorite, jsem zapomněla ještě natočit. Aha, takže musím natočit tohle. Jsem od mamky a taťky dostala k svátku, tady mám takový tady tuhletu krásnou pěnu dokoupila z Avonu. Mrs. Frosty. Tak krásný, a oni to tak jako pomerančově, no ale to nějaký spiced cranberry and orange. Jo, já tam cítím hlavně ten pomeranč, no, s nějakou skořicí nebo něco takového a hrozně hezky to voní. A je takhle krásně vánoční, já jsem si ho chtěla objednávat, tam mamka mě předběhla. Strašně krásný. A k tomu mám. Já mi tady ta čokoláda je úplně božská, tady s tím orem. To je výborná. Koukám teda teďka na net, jak mám podmluvím o tady těch věcích z Avonu, tu sadu, tu vanilkovou s čokoládou.
Tak koukám, že tady v akci vlastně mají něco takového podobného v akci. Tady vidím ten krém na ruce. Ten je teda teďka, já nevím, tady mají nějakou akci. Tady je tenhle ten úžasný peeling na tělu. A tady to tělový mlíko. No, když to přejdu tady na druhou stranu, tady je ta akce. 1 za 69 a 3 za 129, tak za 129, já myslím, že ta sada nějak takhle stála, ta moje. Takže určitě koupte třeba celou tu sadu, protože ta je fakt úplně úžasná. Ježiš, tady to může taky krásně vonět. Jahodový. Ježišmarja. To může úplně nádherně vonět. Tak jsem se dala na malování, konečně jsem se k tomu dokopala. A ono to váží super, mě to hrozně baví. Tak se vrátit hezky do dětský let. Hezky si malovat, zatím mám tohle. Taký motýlka. Se v tom vyžívám. Tak. Koukám na přátelé. A čekám, než přijede Tom. Čau, Miketu! Pečinka je to taky. Jo. A Tomik mi dovezl krásný dárečky k svátku. Tady mi napekl sám vlastnoručně perníčky, no není šikovný. Dívejte, už mi toho napekl. Ráno brzo vstával, aby mi je upek. Best man of the world. No. To jo. To by se mi nechtěl, to jsem ještě spala, to jsem měla ještě půlnoc. No, proto jsem tě psala. A jeho maminka mi dělá takový vánoční kaktus, krásný. Mám co zavraždit. Ale doufám, že přežije, tady to taky ještě žije, akorát už nekvete, a jenom je čím dál větší a větší. To je to, co jsi mi dával k narozeninám. Já? No, to už je nějak dlouho. No jako ty, no, letos. Ano. Ne, letos. Ne, ještě něco. Už mi to nějak zpívá všechno jedno. No, takže zatím kvete, budu se o něj starat, aby přežil. V mých podmínkách většinou se kytkám nedaří, takže uvidíme. Třeba nezabiju. To si ho nedáš tam. Co? Tam si ho nedáš, 31. tam. To víš, že si odnesu to do bytečku. A my jdeme na něco asi koukat, buď film, nebo prostě přátel, teď tam zrovna vánoční díl s vánočním pásovcem. Bobeš se uvelebil u filmu. Tomik se taky uvelebil u filmu. Já jsem se taky uvelebila u filmu. A koukáme na Herolda a Kumára. Za hodinu uvidíme, co sranda. Bobeš to má na háku. Tak tomu před chvilkou odjel a já už teďka akorát napíšu blog, má spustím si asi přátelé, půjdu si vymalovat. A konečně mám taky jednou volný večer v neděli, protože jsem vlastně teďka celý půl rok, nebo já nevím, jak dlouho to běží, koukala na Superstar. Jinak jsem strašně ráda teda, že vyhrála Emma, já jsem jí moc fandila. Já už když byly castingy, jak jsem říkala, jo, tak tohle je moje favoritka, ta zpívá krásně a fakt jako mi vyšlo, že vyhrála. Takže já už se s vámi dneska loučím, já doufám, že se vám tenhle vlog líbil, bude asi 150 minut dlouhej, ale jsem vás bavil, uvidíme, jestli tak napište do komentářů. No a vlastně se uvidíme zase zítra akorát, vy to budete mít o týden posunutý. No. Takže mějte se krásně a příště, ahoj.